Ale určitě víc než půl zápasu jsme byli lepším týmem, ale na konci jsme schytali docela ošklivý výsledek, čím to. To kdyby věděl, tak to tak nedopadlo, no. Ale nevím, prostě jsme vedli 3-2, dostali jsme zase blbýho gola od modrý čáry. No, do třetí třetiny jsme šli za stavu 3-3 a už jsme říkali, že dáme góla a už to nepustíme, no. Bohužel jsme toho góla dostali a museli jsme to otevřít a pak to tam napadalo, no. Jako smůla, no, škoda. Myslíš, že jsi se na tom podepsala opět poměrně častá vylučovanost naše, která je neoddiskutovatelná? Máme to každý zápas celou sezónu. To říkáme furt v kabině, je to furt stejný. Nevím, čím to je, nebo čím to není, ale prostě my to musíme změnit. Jestli to nezměníme, tak myslím, že to nedopadne dobře. Tak my jsme při 5-5 lepším týmem, ale hrajeme 30 minut v oslabení, tak to je prostě máme nic splatný, no, když jsme pak lepší. Takže pro domácí zápasy asi rozhodně lepší disciplína a asi možná i soustředěnost. Určitě lepší disciplína a celkově já si myslím, že jsme tady neodehráli špatný zápasy, ale prostě ty fauly, to je šílený. Jako, i když třeba toho gola nedostaneme, tak nám to vezme strašně moc sil, který nám pak chybí.